Květná neděle. Je den, kdy vstupujeme do velikonočního tajemství. A všechno to, co uslyšíme v budoucnosti těch několika dnů, které nás provedou velikonočními událostmi, tak je směřováno k Ježíši Kristu, k našemu Pánu a Spasiteli. A taky to, co hledáme v naší diecezi. Všechno to, co bychom měli dělat možná jinak, abychom se cítili jako církev, která je tady dnes pro lidi, tak je vázáno na to, abychom hledali a nacházeli smysl toho, co konáme v setkání s Ježíšem Kristem. Já vám přeji požehnané Velikonoce a přeji, aby nejenom to, co prožijeme o těchto svátcích, ale celé naše diecezní putování ke Kristu směřovalo a v setkání s Kristem vrcholilo. Požehnané Velikonoce.